Ahoj, vítám vás na svém kanálu. Dneska bych si s váma rád otevřel tady ty krásné boxíky, což měla být taková návnada na kolekci Scarlet and Violet. Jestli se nepletu, obsahuje to Silver Tempest boosty, tak si uděláme takovou soutěž, který z těch starterů vyjde líp. Tak já si to jdu všechno připravit a pak se společně vrhneme na rozbalování, čeká nás nějakých 12 boostrů. Tak jo, já už jsem si to všechno připravil, rozdělil jsem si to do 3 hezkých hromádek, vlastně podle každého startera. A jenom teda v každém tom balení byly 2 Silver Tempesty a 2 Brilliant Stary. Takže si myslím, že to může být zajímavý. Krom toho, že tam teda byly 4 boostery, 2 a 2, tak v každém byl takovýhle hezký odznáček, jo, od každého toho startera. A v každém byly 3 promokarty s těma starterama, jo. Takže vlastně první promokarty k edici Scarlet and Violet, co vyšly. Plus tam bylo teda ještě v každém byla jumbo karta, jo, ať už teda Miraidon nebo Koraidon, jo, takže zase paráda, někdo to sbírá. No a dáme se na to rozbalování a uvidíme, který starter nám přinese víc štěstí. Osobně si myslím, že co se týče Brilliant Starů, tak asi žádný, protože na ty mám prostě smůlu, ale tak aspoň snad s tím Silver Tempestem. Nevím zase, které karty jsou nejdražší, krom teda ano, že v Brilliant Staru to bude Charizard, tak uvidíme. Na konci uděláme nějaký součet a uvidíme i podle hitů, co bude nejlepší. Ale teď už jdem na samotné rozbalování, začneme teda u travního startera z Prigatita. Tak, máme tam hned bílej kódík. Takže to uvidíme, to nám nosí smůlu. Tady jsme teda zase u staré edice, takže 4. Takže energie, Game Trainer, tohle už ani nepřečtu. Sirena, ok, to se hraje. Indeedee, nevím, Misdreavus, Swablu, Swidlix, Reverse Holo, Meowstic a nic, to jsme čekali. Takže nic moc. Uvidíme, co Quaxly, což je vodní starter z edice Scarlet and Violet. A já se teda přiznám, já jsem si tu hru nakonec pořídil na Nintendo Switch a zvolil jsem si Sprigatito, no, jako startera, protože vždycky jsem si volil taky bílej kódík, volil travní, takže ať to byl Bulbasaur nebo Chikorita, tak to byly vždycky oni. Tak jdem energie, Dracloak, Lanturn, nějaký Fosil, Ferocity, Pikachu. Tak, Pikachu asi začínám dát teda Pokem, jak pro sebe, nebo tak případně pro dceru. Ponyta, Venonat, Defider. Wow, Radiant Jirachi, nice. Zatím je už Klinklank, to mě nezajímá, ale Radiant Jirachi, OK. Tak tohle počítám jako za první hit. A tady pro Quaxlyho. Tak to dáme do obalu a to je fajné. Jako nevím, asi to nebude moc drahý, protože koukal jsem, že prostě ty Radianti stojí kolem 15 korun. Ale proč ne? Tak ho přiřadíme tady Quaxlymu a uvidíme. Tak jdem na to. Fuecoco. Takovej zvláštní ohnivý dráček. Tak. Taky bílej kot. Jo, tak to je fajn. Takže aspoň mají všichni stejný start s bílejma kódama. Nicméně už aspoň tady máme jednoho Radianta. Tak Lopunny, Quadstone, Regeneration Energy, Vulpix, Drowsy, Growlite, Misdreavus, Wilmer a Reverse Holo Meditate a zatím Cobalion, takže nic.
Tak, druhý kolo Sprigatito. Se aspoň konečně naučím možná tyhle 3 Pokémony vyslovovat správně, když už. Tak. Bílej kódík zase. Na. Tak jo. Energie, Archen, Hypno, Claydol, Zubat, Solosis, Kroagunk, Ralts, Spinarak a Reverse Holovalas ani neznám a Victini zatím. No, tak jo, tak druhý kolo pro Quaxlyho, který zatím vede. Uvidíme, tady koukám, že z Brilliant Staru jsem vytáhl i Charizardí booster, tak snad. Černý kód, tak to je příjemná změna, takže by konečně něco. Tak. Energie, Krokorok, nevím, Brixen, Ponyta, Flare, Meditate, Chinchou, Dratiny a zatím Reverse Holo Raichu a první Včko dneska Lugia V. Paráda. Nevím, viděl jsem je, že hodně lidí snad hrálo, ale jakou má reálnou hodnotu ta karta si neumím představit. Asi to nebude moc velký, protože zase když se tolik hráli, tak hodně lidí se schánělo do balíčku, nicméně Lugia je jeden z mých oblíbených Pokémonů ze Silver. Tak, zatím voda vede. 2-0-0 pro Quaxlyho. Tak uvidíme, co na to fuje Koko. Už to bude asi těžký dohnat, to by tam muselo fakt padnout z těch Brilliant Starů u ostatních nějaký krásný hit. A nebo teda ještě tady asi taky ne, bílej kódík. Tak to je špatný. A tady dokonce poškozená kartička trochu. To je pěkný. Tak, energie, ta poškozená je Altarie trošku. Již nevím. Draklow, Growlite, Klink, Welmer, Dratiny, Feebas, Reverse Holo, Honchcrow a nic. No, tak zatím teda jdeme na to, no, tak Brilliant Stars. Doufal jsem, že budu mít větší štěstí s těma Silver Tempest, protože opravdu Brilliant Stars, kdo jste koukal na mě předchozí videa, tak mi vůbec nepřálo štěstí. Tady taky bílej kód, takže s ničím už nepočítám. Brilliant Stars prostě fakt za mě jako smůla, ať jsem měl prostě koupený balíčky od někoho, nebo jsem měl balíčky prostě z obchodu, jo, tak špatný, no, nebo přímo Ježíš v Steel produktech, že jo. Charizard tu PC Box, to byla bída, XU, tak, Reverse Holo Minchino a nic, no, to jsme čekali. Tak uvidíme, jestli Quaxly teda nese větší štěstí, aby si potvrdil tu svůj dosavadní sérii, kdy fakt vlastně z každého balíčku padlo něco. Tak, tak asi ne. Bílej kód. Tak, energie. Nic. Claydol. Nic. Cheruby. Sok. Corpish. Golet. Chimeko. Reverse Holo Staraptor a opravdu nic. Klinklank. Tak jo. Tak Full Koko a první Brilliant Stars. Série, která má relativně potenciál. Černý kódík. Nice. Tak snad tam něco bude. Když už ne, tak aspoň to holo, že jo? Tak, energie. Nevím, Dusclops, Starmie, Gibble, Turtwig, Pinch, Piplup, aha, takže startery se nám scházejí, Skrumish,
Reverse Holosok, to vypadá pěkně. A yes, je tam něco, Pikachuvé. Tak jo, tak Pikachu máme rádi. No a já si myslím, že už není fakt šance, jako aby tady Quaxly prohrál, protože 3 boostery, 3 hity. Jo. Pardon, beru zpět, omlouvám se. Špatné přiřazení. Ten patří k Fuecoco. Takže není úplně srovnáno, protože Lugia podle mě je vzácnější. Ale s Pikachu mám radost. No a poslední kolo teda, no. Tak Sprigaty to šance na nějaký poslední hit. Když by tam padnul ten Charizard, který je asi nejdražší v té Brilliant Stars edici, tak může vyhrát, jinak ne. Máme tady černý kód, takže bych konečně měl nějaký štěstí na ty Brilliant Stars. Tak uvidíme. Energie, ježiš, nevím. Něco trenér, druhý trenér. Havlucha, Buizel, Gible, Trapinch, Cast Form a Reverse Holo Dedenne a aspoň Holo Torterra, nicméně pro Sprigatita teda nic, je to fakt bída. Tak uvidíme, co Quaxly. Ten si zatím bude docela dobře, tak snad to bude pokračovat. Tak, černý kódík, takže by mohlo, 1, 2, 3, 4, ok, V-Star Marker, ten už jsem dlouho neviděl. Tak, Probobas, Double Turbo Energy, to se hodí, Skrumish, Starly, Execute, Trapinch, Gible, Reverse Holo Gabitate a Holo Infrapape. Takže tímhle taky konec. Tak poslední, kdo má šanci na něco, tak je Fuecoco. Má šanci zvrátit dosavadní vedení Quaxlyho. Tak, je tam černý kód, takže ta šance tam je. No tak, jdem na to. Energie, Hitmontop, Magma něco, Crowdown, Gible, Turtwig, Trapinch, Piplup, Skrumish, Reverse Holo Chimeco a máme tady zásah. Je to Rosine Backup. Tuhle kartu vidím úplně poprvé. Vůbec nevím, jakou má hodnotu, ale troufám si říct, že s tímto Fuecoco nakonec vyhraje, no. Tak jo, takže tady máme nějaký hity. Šup. Sprigaty to bohužel nic. Quaxly má Radiant, Jiracho a Lugiu. A Fuecoco ten má Pikachu a tady profesorku. Jo, tak uvidíme, co bude reálně víc. Ceny vám hodím teďka tady do titulku, takže uvidíme, ale za mě spíš asi vyhraje Fuecoco. No nic, pokud se vám video líbilo, dejte mi odběr, dejte mi like a uvidíme se příště u nějakého dalšího rozbalování. Tak ahoj!